Ty jsi bystrejho. Jo. Já vím. Z něj fakt něco bude. Ty vole, já si myslím, že to je elita národa tohle. Douglasa, stačí. To je kukolskej baroš. S malým pérem. S malým pérem. Na velikosti nezáleží. Odjíždíme na start prvního závodu. 11 hodin do prvního závodu odstartujeme. Ты точно.
Počkej, to jsem měl taky. Tady tam nic nemáš, vole. Taky jsou dojmy. Na můj měst číst. Ale nejde to. Proč mám ti nejrubu? Lukáš. Taky jsou dojmy. To by mohlo. To by mohlo být vždycky, když nebudeš první. You can stick me too.